kece. Řekni nám něco. Co bys chtěl vědět, Dominiku? Byl jsi hodný? Samozřejmě. Na jeho Ježíška jsi dostal co? Chtěl bych říct, že formu, ale furt nic. A ty jsi ji nechal doma? Já jsem ji nechal doma, no. A nebo jsi ji zamluval někomu? Já jsem ji zatím nechal doma. Řízek jsem... nebo kapr? Řízek. Proč? Protože je lepší, protože nemám rád vyrnování kostí. Řízek nebo kapr? Řízek. Řízek, jo. Řízek nebo kapr? Řízek. Řízek nebo kapr? Řízek. Řízek nebo kapr? Řízek. Jo, kdo řekne kapra? Řízek nebo kapr? Řízek. A ty? A když řekneme kapra, tak se stane co? Řízek.